obežen svetlem být, leč tápeš tmou. Obelhán vlastní příčinou. Navzdory všem snům najdeš klid, když je svým poutníkem chceš být. Už mi lásko není 20 let, jo jo, už mi není ani 25. I když to moc krásná léta jsou, nebral bych je ani náhodou. To se jenom pro mě točilo svět. Co jsem neměl, to jsem chtěl mít hned. A to, co měl jsem, to jsem dával dál. Rád jsem sázel, snadno prohrával. Když se mi začalo zdát, že ta, co mám rád, mi nejde. Že jsem se nenaučil, jak bez ní tu mám žít sám. Tak tedy řekl mi táta, není proč chvátat, to přejde. A bral to na lehkou váhu a rukou jen mávnul, to znám. Když jsem pak založil band, měl moderní trend a věhlas. Znali nás po okolí, o pár let blíž i dál. Tak všichni říkali mi, že hrajeme prý moc na hlas. A že jsme nebyli hvězdy, tak kde kdo se nám i smál. Tak tedy nechte mi mé díky mládí, na všechno jednou si přijdu sám. Na mládí něco vám pořád vadí, to asi nepředělám. Tak jenom nechte mi mé díky mládí, nechte mě chvíli mou píseň rád. Pošlo půl.
Ale Jana vám hází nápady a vy se těch nápadů chytáte a rozvíjíte se a je to obrácené takhle. A takhle my jsme si celou dobu, my jsme nehráli divadlo, my jsme si hráli. A to je strašně důležité. Já bych tě chtěl jako režisér. Říká dnešní oslavenec Josef Dvořák a je tu s Janou Paulovou ve Slavných Hojcích, dnes vysílaných z Flory Olomouc. Pouzlem se směla narodit jako Pepa Dvořák. Co by si nejvíc užila? Já bych si nejvíc užila ten jeho talent, tu schopnost improvizace, to, jakým způsobem hraje divadlo, to, jak vlastně ani nehraje vlastně divadlo, jak existuje, jak přechází plynule z toho života na to jeviště, a proto je to tak autentický, proto je to tak strašně zábavný. Bavilo by mě být v jeho hlavě, mít tu hlavu jeho, to jeho myšlení, protože to je tak kreativní. A já jenom musím ještě uvést, jak mě předtím tak hezky o mě mluvil, já jsem se až styděla, protože totiž to je všecko jinak. Já všecko, co umím, je Pepa. Já jsem si vystudovala vysokou hereckou školu, ale to důležitý mě fakt naučil Pepi. Improvizaci, poslouchat hlediště, já opravdu všechno, co umím a co vlastně dneska používám. Vyrovná Českého rozhlasu Českého výsledu. Sobotu ve 22 hodin, komedie, rozhlasová diplom. V neděli, hvězdné nádraty 16 hodin a v pondělí, na kde připadají narozeniny, přijde Pepa Dvořák na život humoriády. Ještě jednou se těšíme vám, děkujeme. A ať je Pepa Dvořák! Očí žár a úsměv krás, chtěla se hrát. Když je ráno suchý, že nechci se stát, tak je zpívat nutný a to bys měl znát. Koukej se mnou si písem pro Ukrajinu, se zdá.
co znám. Návrat, ten musí se sdílet, návrat, si prvletý chvílek, návrat, je větší svět, co znám. Až se ti jednou promíte v mysli náš příběh, pak možná budeš říkat, že zvláštní byl. Tak poznáš sama, že mu jen trochu chyběl. Jenom tvůj směv z jedné fotky nás vyzděl. Návrat, ten vždycky je krásný. Návrat, ten musí být šťastný. Návrat, je větší skvěl, co znám. Že je osud zlej, já vím, to se může stát, tak přesto nezoufám, až se ti jednou bude zdát, že máš štěstí v lásce, že ten, koho miluješ, je přestávání práv. Potom nebudu smutná.